Takže víceméně, sice jsme byli herně lepší, ale na to se nehraje, hraje se na góly. Góly jsme nebyli schopni dát ani proti deseti. Víceméně celý druhý poločas jsme se trápili a tím pádem jsme zahodili tu lepší hru z té první půle. No. To znamená, že propadli jsme těžce z taktiky a prohráli jsme naprosto zaslouženě. Tak bychom čekali dobrý zápas, hrál se víceméně o čelo, nebo téměř o čelo. A ten zápas byl asi takový jak jsme čekali. Dost to ovlivnilo to vyloučení, po kterém začala Arytma bránit a my jsme se nedokázali pořádně prosadit z těch našich šancí. Každopádně dostali jsme dneska 3 góly, což je hodně na to, abychom si chtěli zvenku odvést nějaké body. No. Nevím, no tak my jsme nechytli úplně začátek utkání, tak tam jsme si o to koledovali a potom jsme dostali góla ze 2 standardek, což by se nám asi nemělo stávat, ty góly byly ještě dost takové laciné, no, tak to asi to utkání rozhodlo. No tak dneska s Radotínem zase úplně jiný zápas než s Duklou, co byl. Radotín samozřejmě míň běhavej, v Dukle úplně někde jinde. My jsme si to první půli začali dělat špatný sami. Hráli jsme špatně, stejně jako tak Radotín, ale my jsme ještě šli do desíky a potom jsme to museli jednoznačně ubojovat. A druhý poločas, co bych tomu řekl, bojovali jsme jenom a Radotín naštěstí si nevytvořil nějaký moc šance. Bylo to všechno jenom takový nakopávaný balóny a my jsme dobře bránili teda, nás musím pochválit. Tak hodnocení utkání, my jsme zvládli oba dva vstupy do poločasu, kdy jsme střelili v každý metr na začátku branku a to si myslím, že rozhodlo to utkání, protože my jsme se na to připravovali, že na soupeře vlítneme, začneme hrát a dali jsme gola teda v 5. minutě, což bylo v pořádku, ale od té doby jsme úplně přestali hrát a nechali jsme soupeře úplně jednoduše lehce vyrovnat, vrátit ho do zápasu, pak byl soupeř lepší, měl další obrovskou šanci, to naštěstí neproměnil a pak tomu přišlo ještě naprosto zbytečné vyloučení, kdy jsme hráli v 10 proti Radotínu, který samozřejmě silný kombinační, umí dobře hrát, protože jsou silný s balónem, takže problém, naštěstí jsme dali branku, takže jsme šli do poločasu za stavu 2-1 pro nás, což bylo dobře. Připravili jsme se na druhou půli, že to zatáhneme zpátky, protože hrát otevřenou v partii v 10 proti kompletnímu Radotínu bychom nezvládli. Povedlo se nám hnedka z první standardní situace dát na 3-1, což bylo perfektní, ale pak jsme hnedka si zase nechali hrát branku na 3-2. Takže to bylo vlastně až do konce vyrovnaný, nebo respektive na ten jeden gól. To je vždycky ošidný, ale se musím za druhou půli mančaft pochválit, protože bránili jsme zodpovědně a soupeře jsme prakticky do ničeho nepustili a co prošlo, tak se sbíral Luboš Sedláček. Až teda v té 90. minutě, kdy jsme dostali břevno, naštěstí to teda Luboš taky na to břevno vytáhl, takže jedině dobře, že jsme nedostali v tom závěru a uhájili jsme těsný vítězství. Cením si ho, protože minule jsme hráli dobře a prohráli jsme, tentokrát jsme nehráli dobře a my jsme vyhráli. Zase to kluci dneska ubojovali, takže důležitý 3 body a i takový vítězství se cení, když pokaždý to nemusí jít a urve se to bojovností.